Teď vidím červené tlačítko REC, které nám udává tedy, že je spuštěn oficiální webinář od společnosti Skyway Capital. Já vás tedy tímto vítám na mé webináři. Mé jméno je Ruda Weigl, jsem z Mladé Boleslavy. Skyway se věnuju od května 2016 a od července 2016 mě tento projekt umožnil i vystoupení ze zaměstnání po 25 letech ze Škoda Mladá Boleslav. Můj výstup byl velmi turbulentní, protože jsem vystoupil během jednoho jediného dne bez jakékoliv dohody, prostě výpověď během jednoho jediného dne. Vše se dá, pokud k té volbě a rozhodnutí dojdete, udělejte ji, protože dojdete jenom zase o kus dál, pootevřete ty dveře do neznáma a věřte tomu, že se začnou dít věci, které aniž byste očekávali, tak se dít budou. Na začátku já bych vám chtěl tady představit EcoFest, který už je na našich webových stránkách, na kabinetu New Skyway Capital, ve svých kabinetech to máte, potom to je na hlavních zdrojových stránkách rsv.systems.com, kde se odehrávají i ty nejhlavnější zdroje a události. V našem projektu. Takže tady přijměte pozvání na EcoFest, který je v srpnu 17. 17. letošního roku. My už se zúčastníme po třetí tohoto EcoFestu. Je to čtvrtý ročník. Věřte tomu, že nám pan Junický ukáže opět nové inovativní systémy, traťové systémy a různé ještě typy. Věřím, že nějaké překvapení pro nás připraví. Jinak Skyway Capital dle mých informací připravuje událost, oficiální událost před EcoFestem, to znamená 16. a i den po EcoFestu 18.8. by se měla odehrávat nějaká oficiální událost od naší společnosti Skyway Capital. Takže prosím 17.8. rozešlete tuto informaci všem investorům, ať přijedou, dorazí, určitě jsou tam novinky připravené, další věci, co budou spojené i s ekonomy. A ta částka se bude pohybovat kolem to, co já mám z minulého, z minulých zkušeností, tak do 15 000 pro dva. Jinak letecky je to bez vízu, bez víza na 5 dnů. Tak, další událost, která je, přijměte pozvání na druhou českou konferenci, která je 7.7. Opět se bude uskutečňovat v Brně, v hotelu Continental. Pokud máte mobil, ofoťte si to, nebo vám to mohu poslat mailem, řekněte si, všichni telefonní číslo máte, ať vám to mohu poslat. Přijměte toto pozvání do Brna, hotelu Continental, na další lídrovskou konferenci, a nejen pro ní, ale i samozřejmě pro nové členy, nečleny. Vemte je za ruku, jak v mateřské školce. Dejte jim tu možnost a šanci do tohoto projektu se podívat. Dejte jim tu možnost spolupráce, aktivní spolupráce a nebo jen investice. Tady je potom další program, který se s touto konferencí je spojený.
Tak, to je tedy asi tak nějak všechno. Já bych přešel tedy na základní prezentaci. Já ji přejel bych ji, řeknu, velmi, velmi rychle. Chtěl bych vám ukázat to, co jsme teď 2.6. ukázali na konferenci v Brně, ve Voroněži, kde bylo 60 lidí i nováčků, a my jsme řekli ty novinky, které jsme přivezli z Dubaje minulého měsíce. Ty bych vám taky velice rád přeběhl. Tak, co se týče prezentace samotné dopravy. Doprava 4 v 1. Plníme nákladní, osobní, městskou, dálkovou dopravu. Řekl bych, že tato doprava propojí moře i nebe. Jsme globálním projektem. Multifunkční doprava, která řeší komplexní dopravu. Jak jsem řekl, od námořní dopravy až po leteckou dopravu. Kdo za tu technologii může a kdo ji přivádí na svět, tak je autor Anatolij Eduardovič Junický, který je duší celého projektu a mozkem všech těchto dopravních systémů, které doposavať nám ukázal a ukazuje úplně nevídaným způsobem celé veřejnosti, celé planetě, přes veškeré sociální sítě, které existují, a samozřejmě i přes velmi vlivné lidi, kteří už vědí, že tento globální komplexní projekt zasáhne velkou měrou do dopravní infrastruktury celé země, celé planety. Vědec, vynálezce, vizionář, generální konstruktér Skyway, strunové, kolejnicové dopravy. Více jak 150 vynálezů v oblasti bioinženýrství, elektrotechnického a chemického průmyslu, stavebních konstrukcí, dopravních konstrukcí, ekonomie. Tento člověk má několik vzdělání. Je to novodobý genius. 200 vědeckých prací. Už v roce, tuším, že v roce 1983 popsal i virtuální měny, že přijdou na tento svět. 20 monografií. Všechny možné nominace na výstavách, na veletrzích, různé uznání za inovativní technologii, kterou ukazuje světu. Jedna významná pro nás, pro Českou republiku, významná událost, která byla v červnu 2017 a byla udělena tento trojský kůň, tak byl udělen v hotelu Ambasador na Václavském náměstí, kde mu tato cena byla předána za inovativní technologii. Takže vidíte, že věci se dějí, události se poskládají po různu a tak dále. Já bych se tady vrátil, nebo tady bych vám ukázal brožurku, kterou já mám stále u sebe. Je to Ekotechnopark, a kde i já na přednáškách nebo i na schůzkách tuto brožurku úplně s radostí ukazuju, protože tady je takřka vývoj popsaný, že jsme začali v roce 2014, kdy byl vydán plán 15 etap. Tady je napsána, že tento finanční plán a výstavba ekotechnoparku bude stát 300 milionů dolarů
A jsou tady ještě další ekvivalenty pro ty nové klienty a příznivce společnosti Skyway Capital. Ty nejsou odůvodnitelné na to, aby nad tímto prostě někdo bádal nebo pochyboval. Protože to, co už jim pak ukážeme v těch faktech a v té realitě, tak to je daný. Jsou tady i napsáno, že z 11 zemí jsou podepsány předobjednávky ve výši 116 miliard dolarů. Takže jsou to jenom pomůcky, které já v květnu 2016 jsem neměl na stole. Já jsem měl pouhou prezentaci od velmi váženého inženýra Zbyňka Domanského, který začal propagovat v roce 2015 tuto strunovou kolejnicovou dopravu přes webové stránky. A já a mnozí další si tuto prezentaci stahli a šli jsme s tímto prezentačním papírem, myšlenkou, iluzí a vizí mezi lidi. A co vidíte? Co teď v tuto chvíli už těm lidem můžete ukázat? No přece to, co my zkoušíme na tom polygonu, na tom certifikačním parku, prezentačním parku, historickém parku, na 100 let vystavenou s logikou, že na tomto polygonu budou prováděny i další inovativní technologie, které pan Junický ukáže celé veřejnosti. Vysokorychlostní dráha, 500 km hodině. Tento Unibus je připravený na testovací dráhu, která se vystaví v Abu Dhabi v délce 60 km. Co víc si přát? Prostě jedeme dál. Máme tady, já jsem se připojil v 6. etapě a je 13. etapa. Shodou okolností, ta 13. etapa je rozebrána na podetapy, takže teď v tuto chvíli je podetapa číslo 2, 13/2 a tuším, že zítra budeme přecházet na podetapu 13/3. Co je tou inovativní technologií? Máme zde motorkolo, vedle toho je ocelové kolo, které se pohybuje na ocelovém nosníku, kde uvnitř je předpjatá ocelová struna, která je zalitá do speciální výplně proti korozi a hluku. A tento systém má obrovskou nosnost. Je to předpjatý ocelový nosník. Naše pojmenovaná přesně odborníky jako String Technologies, to znamená kolejnicová nebo strunová technologie, ale inovativní je i v tom, že se pohybujeme na druhé úrovni. Toto motorkolo využije pro svoji energii téměř 99% svého pohybu na této kolejnici a zbytek je počítán na proklus. Tady vidíte i samotného konstruktéra Anatolie Eduardoviče Junického, vedle něj stojí Michal Kiryčenko, který je od roku 2014 moderátorem pro strunovou technologii a vidíte ho taky na všech možných sociálních sítích. V porovnání mezi současnou technikou dieselových motorů a benzínových motorů je obrovský. Už nejen to, že naše doprava je ekologická. Tady vidíte pneumatiky, tady pneumatiky nejsou. Nepotřebujeme tudíž posypové soli. Nepotřebujeme pod těmito pneumatikami rozbíjet silnice.
nebo vytvářet další násypy pro asfalt, pro dálnice, pro mosty a tak dále. No a i to, co se výše nákladovosti, tak ušetření mezi naší dopravou a současnou dopravou, tak je obrovské. V roce 2017, jak jsem říkal, my jsme byli prvně na Ecofestu. Tady vidíte, že naše dopravní systémy jsou napájeny z obnovitelných zdrojů, to znamená větrné turbíny a solární panely. Tady ten černý obrázek je 10-vteřinový záznam z mého mobilního telefonu, kde se pomalou rychlostí bez lidí pohybuje naše doprava, kde ještě nebyla certifikovaná, protože přišel listopad 2017, kde právě certifikace proběhla a dá se říct, že v nadcházejícím Ecofestu jsme se už my jako investoři mohli svést. Jak jsem říkal na začátku, Skyway doprava řeší komplexní dopravu. Městskou, nákladní, vysokorychlostní dopravu, námořní dopravu, a i to, co se spojí s vysokorychlostní dráhou a s kontejnerovou dopravou, tak já tvrdím, že to propojí jak námořní, tak leteckou dopravu. A když si teď vemete, že já mluvím o letecké dopravě jednocestné, tak když se podíváte na tento obrázek, tak tady máme druhou úroveň, jednocestné. Na cesta doleva, druhá cesta doprava, to znamená doprava lidí dvoucestný, dvousměrnými směry. A v bezpečí na ocelových strunách, pohybujících se od výšky 2 až 100 metrů. A pokud se tento stroj zastaví, tak 7 nefunkčních modulů může táhnout i jeden funkční modul na této pevné estakádě, pružné estakádě, polopružné estakádě, kde budete chtít, kde ta naše doprava pojede. Čemu já bych se nejvíc vyjádřil, je to ten ekologický důsledek. Samozřejmě, když si vezmete sociální důsledky, že vzniknou nové pracovní místa, že za prací se budeme moct pohybovat na velké vzdálenosti a bydlet někde tam, kde se nám líbí, kde chceme, kde jsme si udělali to obydlí a budeme v té práci moct být třeba z Brna do Prahy za 30 minut, ne za 3,5 hodiny, ale za 30 minut, tak je to na zváženou. Je to na zváženou, jak podpořit tuto dopravu, aby se dostala opravdu i do evropských legislativ, do evropských zemí, států, oblastí, tam, kde to bude velmi, ale velmi nutné. Já bych tady ty ekologické důsledky přečetl. Hlavně, co bylo tou první myšlenkou našeho vizionáře a generálního konstruktéra naší strunové dopravy, tak byly 3 vektory. Bylo to snížení kapitálových nákladů, za druhé absolutně celkové snížení znečištění životního prostředí, to bylo za druhé. A co se týče 100% bezpečnosti. Máme takzvanou Bibli pro nás, kterou pan Junický vystavil, dal ji do několika řečí. Je to 100 otázek a 100 odpovědí. Tato knižní verze publikace je stále se mnou a já, pokud na schůzkách přijde nějaká otázka, s kterou si zatím ještě nevím třeba rady, tak ji tam téměř vždy najdu. Vrátím se k těm důsledkům. Žádné násypy, výkopy, zabírání půdy.
Výfukové plyny nemáme, protože jedeme na elektrickou energii. Mikročástice z pneumatik. Neřešíme CO2, emise. Volná migrace živočichů. Nenarušujeme podzemní a povrchové vody. A nízká spotřeba energie. Já říkám, toto jsou nejhlavnější důsledky naší dopravy. Uznání našeho projektu jsme dostali a dostali jsme od jeho svátosti pana Dalaj Lámy posvěcení naší strunové technologie v květnu 2017. Těchto obrázků já bych vám tady mohl ukázat na stovky. Ale toto je první představení na ruské výstavě Doprava a logistika v roce 2017 v říjnu, kdy jsme představili prvně veřejnosti, dalo by se říct, že to je jednokolejný unikár, ale uvnitř této soustavy jsou stále 4 dopravní kola ocelová. Nepohybuje se to na žádném laně, je to nosníková ocelová kolejnice a uvnitř jsou strunové ocelové pruty, které jsou předpjaté. A tento unikár trojsekciovaný byl prvně představen na této výstavě. Jako každá společnost musí splňovat určité licence, certifikáty. My jsme se dostali do Mezinárodní unie veřejných doprav v únoru 2018. A co tato Mezinárodní unie? Unie? Tato společnost sjednocuje více jak 1400 dopravních společností a výzkumných organizací ve více než 96 zemí světa. A jádrem činnosti této platformy je, že komunikuje mezi průmyslovými společnostmi a potenciálními zákazníky a napomáhá při komunikaci s dopravními úředníky a zástupci médií. Co víc si přát? Každá společnost musí mít určitou image, prestiž. A ta je udávaná i v těchto událostech. V ISO 14001, environmentální ISO v rámci životního prostředí, v rámci managementu, v rámci bezpečnosti práce a dalších certifikací, které společnosti potřebují. Samozřejmě ano, tyto společnosti jsou rádi, určitě certifikují, protože samozřejmě i tato certifikace něco stojí. Leden 2019 SAI Global pomáhá organizacím aktivně řídit vytváření důvěry a dosažení podnikatelské důvěry na světovém trhu a udržitelnosti na světovém trhu. A pomáhá společnostem jako je Coca-Cola, Samsung, McDonald's, Amazon, Hewlett Packard, Johnson Controls, tady je poblíž, kolem Mladé Boleslavy. Další zvučná jména, pokud si zadáte do webových stránek SAI Global, určitě vám vyjede spousty společností. Tento obrázek mě velmi zaujal a je stále na prezentačním materiálu Skyway společnosti. Je to oficiální prezentační materiál, který najdete v partnerských nástrojích na webových stránkách vašeho kabinetu, kde se nachází vaši registrační linky, kde jeden moskevský malíř zvýraznil Moskvu v roce 2114. No a my, když jsme našli s naším projektem v roce 2014, no tak my jsme tento obraz předeběhli o 100 let dopředu. Jak by se vám líbilo bydlet v takovémto domě,
Kdybyste se ráno probudili, šli nahoru na svou vlastní zahrádku, nemuseli byste ani nikam do okolí a zde by rostly rajčata, papriky, okurky, mrkve a tyto prostory, takto využitý, by udržovalo uvnitř tohoto domu teplotu 23 stupňů nebo 22 stupňů. S použitím ještě třeba bočních větrných turbín, speciálních skel, dům natočený přesně proti, já nevím, východu, severu a západu, tak aby bylo i zajištěno i patřičné klima. Další jeden z projektů výstavby ekodomů. V roce 2016 nás bylo 200 a v dnešní době je více jak 900 zaměstnanců. Společnost roste. Zde máte i stránky, webové stránky, oficiální stránky, které už fungují. Tuším, že přes 8 nebo 9 let, kam Junický dává své know-how, patenty, události, ekotechnopark, další projekty. Skutečně tato stránka je nabitá vědomostma ze své historie a samozřejmě i budoucností našeho Skyway projektu. Já sám za sebe na těchto webových stránkách brouzdám, študuju, učím se, čtu si tam, protože tam dojdete vždycky, ale vždycky k hodně zajímavým věcem a parametrům a i událostem. Naše technologie se rozrůstá. Myslím, že mám i tu novou budovu, která byla přistavěna k této starší budově, kde se vyrábějí traťové systémy. Tak vedle této budovy je postavený nový technologický dům na traťové systémy. Vidíte tady opět naše spolupracovníky, pracovníky, dělníky, specialisty, pana Janického samotného, opět s panem Kiričenkem. V roce 2018 my jsme se rozhodli navštívit i administrativní budovy, takže jsme při den před Ecofestem, tak jsme se rozjeli navštívit adresy, které jsou oficiálně udávány na brožurách a které si můžou i zákazníci zkontrolovat, že skutečně na těchto brožurách jsou adresné kontaktní údaje. Na této adrese jsme byli. Je to tato brožura, která je účinnou, velmi účinnou pomůckou při prezentacích. Takže vidíte, že tady je naše grupa. Možná, tak já jsem tady měl. Tak, dobře. Těchto 12 bodů já tam nechávám záměrně a poměrně dost dlouho i na mých přednáškách i webinářích, protože toto jsou body pro podnikatele. Někdy se ptají právě ze sfér podnikatelské, ať už jsou to různí stavbaři nebo mají různá zaměření, tak dá se říct, že otázky padají v těchto formách a já tady mám už připravenou odpověď. Já doporučuji těchto 12 bodů si vyfotit a dát je při těch schůzkách k nahlédnutí, protože jsou velmi, velmi
důslednou a důležitou pomůckou. Tak klikám, nějak mi to nejde, asi je.
slyšet. Přepnul jsem na jiný internet. Musím říct, že tady se teď venku dějou zajímavé věci. Nahrávání je zatím zapnuté, tak teď netuším, ale prezentace nenabíhá úplně tak rychle. Sami to asi vidíte, že tam jsou procenta. Vypadáváš a zasekáváš. Já bych to asi tímto asi ukončil, než abych to trápil. Přátelé, kamarádi, děkuju vám, že jste se připojili. Všechno se děje tak, jak má. Tento si zopakuju v dalším týdnu. Teď máme hlášený webinář. Jeho šestý bude webinář. Tak vítám, vezměte tam klienty. Vidíte sami, že ty procenta vůbec nenaskakují. Venku se opravdu dějí věci. Tak jsem vás rád alespoň viděl takto, že tam máte ty svá jména. Já vám děkuji a vypínám tedy nahrávání a končím tento webinář z důvodu vyššího principu. Vyšší moci. Z důvodu vyšší moci. Takže díky, mějte se, jděte ven, schladněte.